Vítejte u nového videa na kanálu Zek. V hlubinách džungle, na odlehlých ostrovech a v neprobádaných koutech naší planety žijí kmeny, které se vymykají naší představivosti. Jejich zvyky, rituály a životní styl jsou často tak odlišné od toho našeho, že působí až děsivě. Připravte se na setkání s 10 nejděsivějšími kmeny, se kterými byste se rozhodně nechtěli potkat. Pojďme na to! Kmen Akuncu. O kmeni Akuncu jste možná nikdy nic neslyšeli. Bohužel to je kmen, který vymírá, protože v něm zůstali už asi jen 4 lidé. Pocházejí z brazilské Rondônie a mluví jedinečným jazykem Akuncu. I když se jim kdysi dařilo, v 80. letech 20. století se vše změnilo. Brazilští chovatelé dobytka je zmasakrovali a téměř úplně vyhubili. Předpokládá se, že útok zahájili proto, že kdyby došlo ke kontaktu oficiální cestou, jejich prales by se stal domorodou rezervací, uzavřenou pro lesnické společnosti a chovatele dobytka. Ti, kteří útok přežili, žijí prostým životem. Jsou to lovci a sběrači, ale svou stravu si zpestřují také farmařením. Oficiální kontakt s nimi byl navázán koncem 90. let 20. století, kdy se zjistilo, že jich v té době zbylo pouhých 7. 2 muži, 3 ženy a 2 mladé dívky. V roce 2000 spadl na jeden z jejich domů strom a zabil nejmladší dívku. Poté zemřel nejstarší člen a po něm i šaman skupiny. Po těchto událostech se počet členů snížil na 4. Like, odběr a sdílení moc podpoří moji tvorbu. Děkuji všem za sledování. Mursiové. Mursiové, kteří si říkají Mun, jsou surmickou skupinou v Etiopii. Žijí v blízkosti hranic s Jižním Sudánem a je jich zhruba 11,5 tisíce. A jejich mateřštinou je Mursi. Stejně jako mnoho dalších východoafrických obyvatel, pastýřů, mají náboženské a duchovní rituály. Věří v boha Tamví, který se na obloze projevuje jako duha, pták nebo něco jiného. Kněz, nazývaný Komoru, funguje jako spojka mezi bohem a kmenem. Úkolem Komoru je chránit lidi, jejich dobytek a úrodu. Jejich životní cykly jsou hodně odlišné od našich. Mursiové jsou jednou z posledních skupin v Africe, které ještě nosí hliněné nebo dřevěné talířky ve spodních rtech. Když je totiž dívkám kolem 15 nebo 16 let, tak si obvykle nechávají propíchnout rty. Tento kmen se také účastní obřadních soubojů, které jsou oblíbené především u svobodných mursijských mužů. Mokenové. Mokenové jsou austronéský národ, žijící na Mergujském souostroví, které se skládá z 800 ostrovů nárokovaných Tajskem a Barmou. Odborníci se domnívají, že mohli pocházet z jižní Číny asi před 6000 lety, než se usadili na různých jihoasijských ostrovech. Na těchto ostrovech žije 2 až 3 tisíce Mokenů, kteří vedou polokočovný lovecko-sběračský způsob života. Zároveň jsou závislí na moři, žije zde přibližně 1500 mužů a 1500 žen a mluví odlišným austronéským jazykem zvaným Mokem. Přestože mají na těchto ostrovech hluboce zakořeněnou kulturu a způsob života, tak je to vše v ohrožení. Jejich populace se snižuje a vzhledem ke kočovnému způsobu života čelí jednomu problému za druhým. Ty například souvisejí s moderními zákony o přistěhovalectví a vlastnictví. Do jisté míry se však modernímu způsobu života přizpůsobili. Jejich děti chodí do běžných škol a jsou vystaveny moderním představám o světě. Na některých ostrovech však mají tendenci žít tradičnějším způsobem života. Živí se rostlinami a živočichy, které loví pomocí oštěpů a sítí. V posledních letech začali obchodovat s potravinami za zboží na místním trhu. Kmen Simbu. V centrální části Papuji Nové Guineje žije kmen Chimbu nebo Simbu. Toto jméno jim dali australští průzkumníci na počátku 30. let 20. století, kteří slovo Simbu slyšeli od místních obyvatel. Ti žijí v drsném horském terénu, který si proměnili ve svůj domov se zahradami. Nežijí ve vesnicích, ale vytvářejí malé osady s oválnými domky, s nízkými doškovými střechami a sploštělými stěnami, spletenými z rákosu. Všichni muži žijí ve společných domech, zatímco ženy, děti a prasata žijí společně v jiných.
Přijali však některé naše moderní zvyky a někteří muži a ženy nyní žijí společně. Přestože tito lidé nemají mnoho věcí, jejich prasata jsou jejich nejcennějším majetkem. Používají je při rituálech smrti, oslavách svatby a jako poděkování ženám za porod dětí. Mají také obřad zabíjení prasat zvaný Bolgaingu, při kterém se zabíjejí stovky nebo tisíce prasat, která jsou následně uvařena a rozdělena. Je to forma výměnného obřadu mezi kmeny, který slouží k udržování vzájemných vztahů. Korovajové. Kmen Korovajů žije v indonéské provincii Papua poblíž hranic Papuy Nové Gvineje. Korovajů je dnes asi 3000 a zhruba od 70. let 20. století neměli o existenci jiných lidí mimo vlastní kmen ani tušení. Většina z nás se domnívala, že jejich klany žijí v domech na stromech, ale později se ukázalo, že to není pravda. Podle BBC postavili stromové domy pro potřebu tvůrců zámořských programů a ve skutečnosti v nich nežili. To však neznamená, že jejich domy nejsou vysoko. Své domy stavějí nad úrovní záplavové vody, což zabraňuje škodám a zároveň brání konkurenčním klanům. Ty by se totiž mohli pokusit zaujmout jejich ženy a děti z důvodu kanibalismu a otroctví. Ano, kanibalismu. Vlastně ani nevíme jistě, jestli to je ještě dneska běžné, ale objevila se tvrzení, že praktikují rituální kanibalismus a že to bývala jejich forma spravedlnosti. Antropologové se domnívají, že klany v častém kontaktu s cizinci již tyto praktiky neprovádějí. Je však možné, že tuhle šarádu udržují, aby podpořili turistický ruch. Kmen Asaro. Kmen Asaro, označovaný také jako bahéni muže z Papuy Nové Gvineje, je málopočetný kmen, který nosí tradiční kostýmy, včetně masek z bahna. Žijí ve vesnici Goroka, která se nachází v provincii Eastern Highlands na Papuy Nové Gvineji. Proč ale nosí masky? Existuje tolik teorií a je možné, že ani oni už neznají pravý důvod. Podle jedné verze porazil nepřátelský kmen a donutili uprchnout k řece Asaro. Zde se potkali s mužem, který jim dal oči k zabíjení, ať už to znamená cokoliv. Čekali až do soumraku, kdy se domnívali, že ten, kdo dostal oči k zabíjení, byl zajat. Nepřátelé ho viděli vystupovat z bahnitých břehů, pokrytého bahnem, a mysleli si, že je to duch. Vzhledem k tomu, že většina kmenů na Papuji Nové Gvineji se duchů bojí, jejich nepřátelé ve strachu utekli. Muži z kmene Asaro se tedy vrátili do vesnice, aniž by si uvědomili, že tam jejich nepřátelé stále jsou. Ti však byli tak vyděšení, že utekli do své vlastní vesnice a uspořádali obřad na zahnání duchů. Podle legendy se nemohli zakrýt obličej bahnem řeky Asaro, protože bylo jedovaté, a tak si vyrobili masky z oblázků. Čukčové. Čukčové, nebo také Lura Vletlan, jsou neuvěřitelně zajímavá skupina lidí. Ty žijí v nejseverovýchodnější části Sibiře v Rusku. Na konci 20. století žilo asi 14 000 a dělili se na dvě hlavní skupiny. Čukči sobí a Čukči přímořské. Obě však mluví jazykem Lura Vletlan. Sobí Čukčové žijí díky domestikovaným stádům jelenů. Využívají je pro dopravu, mléko, maso a kůže. Přímořští Čukčové žijí z moře, loví mořské savce a rybaří. Jejich způsob života se liší také podle prostředí, ve kterém žijí. Přímořští Čukčové mají stálé vesnice, zatímco sobí Čukčové žijí ve stanech a stěhují se podle sezónních změn pastvin. Cestují také na saních tažených soby nebo psy, zatímco přímořští Čukčové se přepravují na člunek s dřevěnými rámy a potahy ze zvířecích kůží. Přestože se jejich život značně liší, jejich náboženská víra je většinou podobná. Věří, že neviditelní duchové jsou všude kolem nás. Provádějí také šamanské obřady za účelem léčení a věštění a pořádají slavnosti s obětováním. Noční pochodníci. Noční pochodníci jsou kmenem, který nechcete potkat, a to proto, že se většina lidí nechce setkat tváří v tvář se skupinou duchů. Noční pochodníci jsou součástí havajské mytologie a údajně se jedná o smrtící duchy dávných havajských válečníků. Za nocí, kdy jsou uctíváni havajští bohové, nebo za nocí boha Kanaloa, prý vycházejí ze svých pohřebišť a vynořují se z oceánu. Následně ve skupině pochodují na starobylá havajská bojiště a posvátná místa. Jsou popisováni jako lidé průměrné velikosti, kteří jsou oblečeni k boji.
Právě proto tlučou na válečné bubny, foukají do lastur a nesou palice a kopí. Mýtus také uvádí, že se nedotýkají země ani vody a místo toho se vznášejí nad zemí. Nezanechávají tak po sobě žádné stopy. Pochod trvá od západu slunce až do doby těsně před východem slunce. Mohou se však objevit i během dne, pokud doprovází umírajícího člena rodiny do světa duchů. Mýtus také uvádí, že pokud se na ně smrtelník podívá se vzdorem, zemře násilnou smrtí. Aghoriové. Aghoriové z indického státu Uttar Pradesh vyznávají jedinečný způsob života. Je známo asi 70 jejich členů, kteří provádějí posmrtné rituály, jež se rozhodně liší od těch našich. Zatímco my pořádáme prostě pohřby. Aghoriové roztírají na svá těla popel z kremace a lidské kosti používají na výrobu šperků a pohárů z lebek. Věří, že z mnohé z jejich praktik mají léčivou sílu a přijímají smrt jako přirozenou součást lidské zkušenosti. Věří také v léčení prostřednictvím očisty tím, že v transformačním léčebném procesu přenášejí zdraví na pacienty a odčerpávají z nich vše zlé. Jakkoliv je smrt přirozená, mnoho cizinců a turistů se na Aghorie dívá s podezřením. Někteří tvrdí, že jejich životní styl škodí indické mládeži a že žijí jako zvířata, necivilizovaně a v rozporu s moderní hinduistickou společností. Jejich životním stylem však není zalíbit se ostatním. Jsou rozšíření po celé Indii, Nepálu a některých částech jihovýchodní Asie, ale jsou poměrně tajnou sektou a netouží po slávě a společenském uznání. Cargo kult. Cargo kult označuje primitivní společnosti, které považují zboží a náklad ze zemí prvního světa za duchovní dary. Ostrov Tana na Vanuatu je ukázkovým příkladem tohoto kultu. Během druhé světové války pracovali američtí vojáci na vojenské základně na nedalekém ostrově Fate. Místní obyvatelé se toužili odpojit od evropské kolonizace a posilovalo je, když viděli černé americké vojáky, kteří řídili převoz nákladu. Z takových příkladů se formovala náboženství. Jedním z nejznámějších je dnes hnutí Johna Frama. Členové tohoto kultu uctívají amerického vojáka jménem John Fram, který se představil jako John z Ameriky. Nyní se každý rok 15. února konají oslavy, přičem se tento den nazývá Den Johna Fruma. Během něho se koná obřad, při něm si muži na hruď malují nápis USA, styčují americkou vlajku a předvádějí vojenské cvičení smíšené s tanci. Staví také letadla z druhé světové války z trávy spolu s přistávací drahou v naději, že se John vrátí s dalším nákladem. Jiný blízký kmen náhodou uctívá dnes zesnulého prince Filipa, vévodu z Edinburgh. Věřili, že je božskou bytostí. My neznáme nic jiného než náš způsob života, ale dokážete si představit, jak se asi tyto kmeny cítí, když nás potkávají s naší moderní technikou a podivným oblečením. My si možná myslíme, že jsou děsiví, ale oni si pravděpodobně myslí totéž o nás. Slyšeli jste někdy už o některém z těchto kmenů? Nebo jste některý z nich viděli na vlastní oči? Napište mi o tom do komentáře. Tak jsme na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte. A zatím ahoj.